Radek Kučeřík bude hodnotit utkání Stillmat Extraligy inline hokeje mezi Přerovem a Brnem. Radku, vyhráli jste tady na Hané na půdě přerovských Nightbirds s poměrem 7-3. Nejprve se vás zeptám na celkové hodnocení toho zápasu z vaší strany. Jo, tak my už jsme měli minulý týden 2 zápasy doma, takže tam se nám to úplně nepovedlo, ale uhráli jsme si tam aspoň bodík a teďka jsme jeli sem a věděli jsme, že chceme trošku změnit tu hru a začít hrát víc defenzívy a myslím si, že se nám to povedlo, nějaký góly tam napadaly a ten výsledek si myslím, že šel v náš prospěch. Jak jste sám zmínil, vy už jste na rozdíl od Přerova měli zápasy za sebou 2 z prvního kola. Tam jste pohráli po každé o gól, jednou to vlastně bylo, tuším, až po prodloužení nebo samostatných nájezdech, jednou to bylo jediný gól v normální hrací době. Jak teď psychicky pomůže ta výhra, konečně první výhra v sezóně v normální hrací době? Já si myslím, že to pomůže hodně, nebo viděli jsme dneska, že ty góly nám tam umí napadat a když hrajeme to, co máme, tak se to k nám přikloní a i to štěstí tam nějaký je, takže si myslím, že když budeme hrát to, co máme, tak to bude nějak takhle vypadat. No. V prvním poločase, i když padlo celkem 6 branek, tak oba dva týmy tam měli dost dlouhé pasáže, kdy prostě jenom drželi puk a nehnali se vůbec do útoku, do nějakého střeleckého ohrožení, do střelby na soupeřova brankáře. Čekali jste i takhle takticky hodně proložený zápas? Jo, jak říkám, už minulý týden jsme si to zkusili, že prostě ten inline se trochu změnil a je to spíš o té defenzivě, než o tom se nějak tlačit dopředu a většina těch týmů prostě vyčkává na nějakou chybu a pak udeří, takže si myslím, že tak nějak to prostě bude probíhat ta liga a budou rozhodovat ty detaily a ty chyby. No. Zkuste popsat ty 2 branky, které jste tady v Přerově střelil. Tak jedno mě tam nachystal vlastně obr nádherně do prázdné brány a ta druhá to bylo z přesilovky, kdy tam Sedlo výborně zabojoval se Strejdou mantinelu a já už jsem tam jenom vyplaval sám na golmana a vím, že na té ploše je to těžké se nějak přesunout, takže jsem šel do kličky a propadlo to tam. A měli jste spoustu hráčů, spoustu zkušených hráčů, dalo byste říct, že jste do Přerova přijeli v nejsilnější možné sestavě. Já si myslím, že ne úplně nejsilnější, ale furt je tam možnost to nějak jako měnit, střídat, je nás tam hromada, plno nás trénuje, takže vždycky ten, kdo může, nebo tak nějak to vyjde, tak prostě jede.